like a Hellcat. Strojvedoucí vlaku CC918. Mám cestující, takže může odjet vlak CC918 v 17.06 z Hrachovce do Nezříčí příjem. No, vlak 418 může odjet 17.06 z Hrachovce do Nezříčí příjem. Já rozumím. Vlak 3918 může odjet 17.06 z Hrachovce do Nezříčí. Konec. Konec. Na Rožnov, jeďte dál.
Jdete. Desíč, no, tak nevím, to je.